chvíli Mara přijde a říká, já jsem Mara, velký kluk, vystřelím, letí to jako buk. Rychle, do dálky, proto síť. A Pinga jenom. Lapačko, proč si to nezachytila? Helma okula. Jeď, je natáčení. Hej vole, ty jsi úplně, víš co, to je když prostě hvězda přijde na veřejnost a ten první jakoby pocit, jo? Refren, pojď. No Pingo, nesměšnil jsem tě mohu, že jsi dostal 3 góly. Jednu? Ty jsi tam stál, chytal se jako Nealko. Nealko, jo? ale přesto Mara ti ho tam sázal. Jo, Mara je hokejista. Mezi kruhy vystřelí a je jistá. Je to jistý gól. Pinga je na můj. A Pinga vstane, dostal jsem ho tam. Mezi nohy, nebyl to žádnej flán. Já se soustředil moc. Já jsem se soustředil moc. A proč? A proč jsem ho tam dostal? Protože Mara je král. Když vystřelí, je to něco jako svatý grál. Puk nám letí rychlostí světla. Ani ho já nevidím. A když jsem přišel potom do šatny, kouknul Lapačka, je děravá velice. To Mara střílel z pozice.